Já musíš to dát na to. Ne, ne, mě už se dohořelo. Aha. Prosím tě, tady máš a trénu, jo, trénu. Jo, já budu trénovat, tu dál si. Tu dál si. A co ty? Sama, na Podroslavu dneska, ne? Kde je tady kuříška? Když to bych se šáčil, či ne? Jo, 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 já ty dvě minuty využiju. Tě pořádné, tak zpívejte. Dobrý. Případně se postavím, kdybych ho vykrál. 10 minut. Dobrý večer. Já jsem nejdřív přemýšlela, že se nechám dabovat Lucinkou kvůli mé maskové jaksi indispozici, ale já to teda zkusím zvládnout. Já vás tady moc vítám všechny. A na tomto vánoční meditační koncertu a chtěla bych z celého srdce poděkovat Maokovi, Karolini a nečekaně Igorovi Chaumovi, že k nám přijeli a že přijali pozvání a udělali si čas na té svůj šíře koncertní nabité. No, já bych toho ještě využila teda, když už mám ten mikrofon, k tomu, k takovému osobnímu poděkování. Já si teď stoupnu takhle. Já bych za sebe a určitě za mnoho z vás, kteří tady sedíme, chtěla poděkovat Kačenko, Karajiny, tobě a celým aluzicím za to, co děláte. A za to, jak nám měníte život a jak nám pomáháte transformovat to naše trápení v trochu přece jenom lepší a radostnější bytí. A to, že jsme tady dneska v této sestavě, je takový příběh, který bych vám teď chtěla říct. Já jsem na mém prvním setkání s Karajmi, bylo to v Bratislavě, byl to grál posvátného ženství, není to ani rok. A já jsem prožila něco tak hlubokého, jak nikdy předtím. Skrze obrovské slzy a velkou bolest jsem zažila, co je to jednota, co je to být součást Boha. A vedle tebe jsem prostě toužila být ti na blízku. A když jsem se vrátila domů, tak jsem vzpomínala ještě na ty krásné chvilky, které jsem tam zažila, protože kromě těch slzí je tam spousta vzájemné pomoci, takového souznění a soucítění, které jsem nikdy předtím nezažila. Ten ženský klub byl něco tak prostě výjimečného a nádherného. A já jsem se k němu vracela ještě prostě mnoho měsíců potom. A zvláštní bylo, že já jsem se teda probudila z nějakého dlouhého šestiletého ošklivého snu, on teda opravdu byl velmi radostný. Vítal, jak jsem probudila a skřísila z mrtvých moje centrum cestu do srdce a začala jsem organizovat tyhle ty krásné věci. Ne, tyhle, to je jedna z prvních takhle krásných, ale jedna hezké věci v Kutní Břeclavi. No a když jsem přijela domů, jako mě do vás zamilovaná, do Lucinky a do tebe a do Aluzic, tak mi takhle chodil pořád takový film před všem. A já jsem na tom filmu, ty jsi byla teda na pódiu, na takovém úplně přeplněném sálu obrovské. A já jsem tam nějak v pozadí cítila, že jsem k tomu přispěla nějakou svoji energii. A bylo to prostě úplně nádherné a neuběhl ani rok. Ono se to děje. A to, že ještě k tomu Maok, kterého jsem
večera. A ještě tady Igor Mechon, kterého se už asi půl roku chystám posloužit a neměla jsem pořád tu odvahu, takže já je úplně jasná. Všechno to ukazuje na to, že tento dnešní večer je naprosto výjimečně trochu požehnaný. A já za to děkuju s obrovskou pokorou, úctou. Lásko, vám děkuju za to, co děláte. Děkuju. Já vás tady velmi vítám a moc krát děkujeme, že jste dorazili a že jste to pro sebe udělali, že jste dorazili. Vítám tady Malka, protože odmítám mluvit často. On to sděluje zvukem a v tom je skutečný mistr. Jo, určitě všichni už znáte, kdo ho neznáte, tak se do něho to jistě dneska zamilujete. A budete se nechávat vnášet tím zvukem doslova pořád, protože ten jeho zvuk, ta jeho hudba se nedá oposlouchat. Já od doby, co jsem ho poznala, tak nemůžu meditovat vůbec na jinou hudbu. A i když jsem dostala spoustu úžasných nahrávek a různých překrásných zvuků, tak ten Malk prostě vede na celé čáře. A to jsou změny, které vlastně prožívám, když takhle se setkáme a vlastně úplně spontánně hrajeme, tak je neskutečný, protože to opravdu je jako čas s ním, kdy ty duše tančí a kdy mám pocit jako hluboké, skutečné jednoty, kdy já neumím zpívat, neumím na nic hrát, ale když on hraje, tak mám pocit, že mě zpívá každá buňka v těle a to je taky moc fajn. Takže kdo z vás nejste hudební typ a nejste zpěvák nebo muzikant, komu je to líto, protože mě to je celý život hodně líto, že nic neumí, co se týká zvuku. Tak jsem si vlastně tu úroveň zvuku s ním úplně napravila, protože jsem ten zvuk začala díky němu slyšet. Díky němu jsem začala ten zvuk slyšet v sobě a i když nevydám ani hlásku, anebo když zpívám tak, že někde v lese a při obřadech a tam, kde to není pódium, kde to není veřejný úplně, tak s ním vím, že tomu zvuku, že se mě ten zvuk otevřel v životě a že jsem to začala rozumět. A tohle je veliký dar, který on určitě teďka o sobě neřekne, ale my často nedokážeme o sobě říct ty věci, které jsou skutečné, protože se vidíme v očích a ve slovech ostatních lidí. A proto to teď tady můžu úplně z celého srdce říct a poděkovat mu za to setkání s ním ve svém životě znovu. Za pořádání také, protože potom už na ty díky nebude čas. A děkuju všem, kteří nás podporují, protože pro mě ta práce má obrovský smysl a hluboký, výborný. A bych řekla, že i hluboký výsledky, které vidím vlastně za ty roky, co jsem se takhle rozhodla a začala pracovat, protože vy už to určitě víte i z těch videí, ono to je všecko profláklý, že já jsem člověk, který tohle v životě nechtěl dělat a člověk, který se obrovsky styděl celý život a člověk, který si nevěřil, že by z něho něco mohlo vypadnout. A možná dodávám vlastně tímhle odvahu všem ostatním, že nepotřebujeme jako školy, nepotřebujeme dlouholetý a desetiletý vzdělání na něco, protože když sobě najdeme vlastně to, proč jsme se narodili a ten dar, který může být vlastně moře let skrytý a najednou přijde jako čistý blesk ze zamračeného nebe a udeří do vás a vy prostě v odvaze a zmetenosti začnete a zjistíte, že to je ono a pak jako je to o letech přesvědčování, že je to ono, že já jsem tomu roky nevěřila, že vlastně se to děje a že to mění věci kolem a mění věci životy lidí kolem mě, ale teď už to vidím, protože jsem v tom čase jako získala jako hlubokou zkušenost. Zkušenost, která je bolestivá, zkušenost, která je opravdu jako se získává přes údery, přes
pokoření a která je jako hluboká potom. Je tak hluboká, že nepotřebujete odezvu ostatních k tomu, aniž byste věděli, že ji máte. A my jsme v době vlastně po roku 2012, končí nám už tenhle nádherný rok, který byl velmi intenzivní a silný. A blíží se ten další, čili je to doba, kdy vlastně v tu zimu my opravdu tak jako bilancujeme, kdy si vzpomínáme na to, co jsme si přáli na začátku toho roku. A přemýšlíme taky o tom, co podnikneme, jak se zastavíme. A tohle setkání před Vánoci, my jsme to nazvali vlastně vánoční koncert, vánoční zastavení, je o tom si se prostě spočinout, zastavit se, uvědomit si, co je důležité, kam se ženeme, kam se hodíme v životě. A já u hodně lidí v poslední době a vůbec v tom, co začala teď tohle zimní období, který vlastně začíná s zimním slunovratem 21. Je jako časem i takového hlubokého smutku, který můžete cítit uvnitř sebe. Ten smutek je tvořivý, je to ticho, je to prostor srdce, který se začíná ladit na všechny planety, na celý vesmír. My jsme vlastně od roku 97 v přechodovém období jako planeta Země a minimálně 5 až 10 let bude trvat vlastně naše ladění na novou úroveň vědomí, kterou hodně z vás lidí už cítíte nebo žijete, nebo cítíte, že k tomu závratně směřujete, že cítíte uvnitř sebe, že potřebujete ve svých životech udělat radikální změny. A tím myslím opravdu radikální. Nejsou to změny začátečníků, nejsou to změny po malých krůčcích. Je to jako síla, která otřásá vším. V tom čase, který vlastně může vypadat, že jdeme nahoru a dolů, že jdeme od obrovské euforické radosti až po hluboký zármutek a ztrátu smyslu toho života, je důležitý vědět, že nejdete takhle sami, že se to děje všem lidem ve všech koutech světa, že se to děje na místech, kam byste nikdy neřekli, že dojdou takovýhle vlastně úrovně bolesti a trápení. Je to jako zintenzivněný, je to vyhrocený a je to neuvěřitelně rychlý a chaotický proto, aby my jsme pracovali rychle. Aby jsme vlastně ten přechod zvládli jako s jedním velikým nádechem a ve chviličkách, kdy se nic neděje, začali rychle vydechovat, aby jsme znovu nabrali ten mohutný nádech. A ta zima, já ji mám už několik let velmi ráda. Několik let jsem se naučila milovat zimní deprese, milovat zimní melancholii, protože jsem začala chápat, že to není o tom, abych tak šíleně trpěla a odtahovala se a chlastala a prostě nacházela si nějaké náhražky toho, jak se nezastavit, ale že ta zima je o tom se právě jako zastavit. Že ten čas k tomu je a že díky Bohu žijeme jako v zemi, kde hodně jasně cítíme 4roční období, kde můžeme velmi silně cítit cyklus té země. Cyklus vlastně přírody. Já jsem si to uvědomila, až když jsem vlastně vyjela do těch vysněných teplých krajin, kde zima vůbec není a kde je 3x ročně úžasný ovoce. A byly to země, které byly mým životním snem, jako rájem. A po měsíci pobytu tam mě bylo smutno, mě chyběla tahle naše jako tvrdost, tahle naše jako krutost toho času, kdy musíme topit, kdy se musíme oblíct, kdy prostě cítíme, že je nám chlad. A já jsem díky tomu vlastně se začala hodně zaobírat vlastně ročním obdobím, tím, co to přináší, tím, co navazuje na vlastně prastarý tradice, ne ty tradice, které teďka vlastně uctíváme, na které si pamatujeme, ale na dávný, dávný tradice, které se vlastně slavily od začátku toho, co lidé začali být vědomí, co se lidé začali bavit a setkávat a co si začali uvědomovat, jak hluboce jsou závislí skrze svoje tělo, skrze svoji povahu, skrze svůj charakter na zemi. Na cyklu země. A ona, ženy to cítí jako mohutněji v tuto chvíli, protože
jich se to přímo dotýká. A muži se probouzají do toho citu té země zpět. Čili my odcházíme vlastně z té struktury, kterou tady tisíce let žijeme, do stavu hlubokého cítění. Do silnějšího cítění než logického myšlení. A proto ten chaos v tom životě vlastně nás dostává na lopatky, protože my si ho vlastně způsobujeme úplně sami tím, že nepovolujeme a nepropouštíme ty věci. A je to na každém z nás, jak ten život stvoříme, jak ho proměníme. Zdali budeme trpět a bát se, anebo se prostě odvážíme pro tu změnu a rozhodneme se ho vzít do svých rukou a tvořit ho. A tahle doba vlastně přes všechno, co prožíváme, přes všechny pády a bolesti, nám k tomu úžasně nahrává. A já vždycky, když mě nejhůř, když jsem smutná, když cítím úbytek energie, už vím, že mám počkat, že nemám nic lámat přes koleno a snažit se být aktivní. Když vím, že mám být pasivní, kdy mám pochopit tu pasivitu, kdy mám pochopit to ticho, kdy mám pochopit tu temnotu vlastně uvnitř mě, která něco vytváří a moje nevědomí zatím neví, co to je. A já to můžu zapráskat, já to můžu zalepit stovkama věcí. Můžu si vzít spoustu vitaminů, můžu chodit na terapie, můžu začít tančit a vytancovat to ze sebe. Můžu se začít veselit s dětma. Můžu cokoliv. Ale zkusme někdy prostě neudělat nic. Nebát se zažít to nic. Zažít to ticho. Ten klid, který tvoří, ne, že ho tvoříte, ale že on se vytváří ve vás a skrze vás něco roste a vy se to snažíte uchopit svým pocitem a vynést to na povrch a zjistit, co to vlastně je. Co to u vás žije, co to u vás a ve vás tvoří. A ta zima prostě je proto ta nejpřejícnější. A my se blížíme k zimnímu slunovratu, který je totálně pod nadvládou vody, jako hluboké energie vody, protože podzimní rovnodennost je nejvyšší vlastně energetický bod země, živlu země. A zimní slunovrat je voda, jsou to emoce, jsou to city. My slavíme vlastně Vánoce jako nový svátek, který je zase o emocích, o citech, o darování, o slzách, o vzpomenutí si na ty nejbližší. Je to zároveň doba největší vlastně hloubky, největší temnoty, největší tmy. A je to moment, kdy my se dotýkáme vlastně středu galaxie. Je to čas, kdy v tom srdci můžete postoupit velmi hluboko. Protože v našich srdcích je celý vesmír. Naše srdce si pamatuje vše. Naše tělo je tak staré. Říká se, že stane staré 14 miliard let, že bylo utvářeno. Z toho našeho těla se nic nevypařuje, prosím vás. To naše tělo si všechno pamatuje. Naší krvi v našich buňkách koluje DNA našich předků, jejich zkušenosti, jejich lekce a jejich lásky, jejich radosti. To všechno je ve vás. My jsme v čase, kdy to se snažíme se to uchopit, pochopit to. Pochopit ty souvislosti a začít to zodpovědně užívat. Už nejsme tady v pubertě, už nejsme prostě anarchisti, už nejsme revolucionáři. Ta revoluce probíhá teď uvnitř nás a každý za ní bereme plnou zodpovědnost. Už to není o tom, že zkusím a uvidím, už je to o tom zkusím a uvidím, jak jsem to udělala. Jak jsem to zkusila, tak to vidím. A nikdo do toho nemá co hovořit. Čili ten čas je o velké pravdě. Je to o tom, jak vám teď je. A to, jak vám je, co děláte.
A jak se cítíte naplněni, takový jste ho udělali. To, že jsme se narodili a získali vlastně genetiku přes naše rodiče a prarodiče, že jsme si vzali tohle tělo a v něm rosteme, v něm žijeme, je jedna zátěž. Ale další věc je, co uděláme vlastně s tou nebeskou částí sebe sama, ze svojí duši. Se svojí touhou, se svým snem, který každý sníme. Který každý v tom srdci držíme. A odvahou ho otevřeme, anebo z babělosti ho necháváme zavřený a čekáme na ten správný čas. Ale ten čas je teď. Už je. A my jsme ve fázi, kdy vlastně Májové to nazývají jako časovým oknem. Oknem, který nastává po určité době. 26 tisíců let od začátku vzniku Země. A to časové okno dosud nebylo vlastně plně aktivováno, nebylo otevřeno. Je to od roku 97 až do roku 2015. A já jako jsem loňský rok, ten rok 2012, ten prosinec, to byl obrovský humbuk, byl chaos mezi lidma, bylo, jestli vyhraje strach, nebo vyhraje ten klid, vyhraje láska, jestli vyhraje radost, nebo panika. Všichni jsme to zažívali, nikdo nevěděl, co bude. A přesto to bylo vlastně portál, kterým jsme vpluli do další etapy našeho vývoje všichni. A ta evoluce, kterou procházíme, kterou vlastně překotně žijeme každý den, je neskutečná. A každou věc, kterou pro sebe uděláte, každou úroveň, kterou v sobě otevřete, je prostě požehnáním pro nás všechny. Je to čas, kdy pracujeme každý za sebe, ale zároveň jeden tam je důležitý pro všechny a každý druhý je důležitý pro mě. Je to vlastně doba, kdy cítíme, že se potřebujeme otevřít jeden druhému. Že to není o oddělenosti a o duchovním zestupu někde v ústraní, ale že to je o tom, jak se spojit, jaký formy spolupráce objevit, jak se domluvit, jak se nezabít u toho. A tohle je veliká výzva. Protože na to, aby jsme se domluvili, potřebujeme být prvně jako hluboce sobečtí. Hluboce sebestřední. Aby jsme věděli, kde jsme, kde stojíme a kdo jsme. A teprve to, když jako se zahlídnu, když si uvědomím, že tohle mě jde a tohle mě nejde, tak se můžu s někým dalším bavit o spolupráci. Protože vím, co si přeji a co mě dělá dobře. A už se nenechám vlastně nikým dalším zotročit a znásilnit k něčemu. Být jako někdo druhý, kdo se mně líbí. Dělat věci takové, protože vynášejí hodně peněz. Být jako něco, i když to nejsem já. Ta doba je teď. A nejlíp se nám to všem najde v tichu. To ticho toho srdce se špatně hledá. Je to něco, co z téhle společnosti odešlo. Odešel prostor. Prostor, kde jste v klidu, jste v tichu. Kde vás nikdo neruší. Zmizly svatyně, zbyly jenom kostely. Zmizly místa v přírodě, kde se rozjímalo a spojovalo se s vědomím nebes a s vědomím matky, země, kde jsme napřímo hovořili. Kde jsme opravdu cítili, že ten hlas mluví uvnitř nás. Že nejsme blázni, ale že je to to spojení, je to ta jednota, která hovoří v ten čas ticha uvnitř nás. A kdyby nás toto naučili, kdyby jsme se toto učili, jakože znovu začínáme, tak by nikdo nebyl šílený na tomhle světě. Nikdo by nikoho nezabil. Protože by si to nikdo nedovolil vůči druhým. Čili ta cesta je k sobě. A z toho k sobě je to teprve cesta k druhému. Ale
opravdu tak, jak miluju sebe, tak dokážu milovat toho druhého. Tak, jak se sobě naslouchám, dokážu naslouchat tomu druhému. A ten největší dar, jaký můžu dát sebe. Já nedávám svoje dovednosti, já nedávám svoje znalosti. Já dávám sebe. Jako lidskou dovednost sebe. Jako člověka. A v tom je upřímnost. Protože upřímnost je odvážná. Když jste upřímní, můžete čekat facku za fackou. A my, když jsme jeli semka v autě a měli jsme spoustu debat v autě, tak můj muž říkal jednu úžasnou věc. Prostě nech se fackovat. Je to to, když dostaneš ránu, nastav druhou tvář. Nech se fackovat, protože pak už ti bude jedno, kdo ti dá další. Už to nebudeš řešit. A pak zjistíš, že už není, kdo by ti dal. Už není nikdo, kdo by ti dal. A já jsem to v ten moment vlastně pochopila, tady tuhle větu úžasnou. Že to je o tom. V každé části mého života, že je to o tom. Že to prostě skončí. Až se mě to už nebude týkat. Ale pokud se mě to dotýká, pokud mě to bolí, pokud mě to zraňuje, pokud to řeším, potřebuji v tom dál pokračovat. A pak to pomine, přejde a vy hluboce vydechnete. Ulevíme si a uvidíme ten svět úplně jinak. Jinýma očima, radostněji a zjistíme, že buď budeme truchlit, anebo se rozhodneme se radovat. Je to jenom v tom, že se rozhodnu vidět to dobrý. Podívat se na lidi jinak. Jinýma očima. A uvidím zázrak v ten moment. Protože já jsem se tak rozhodla. A rozhodla jsem se proto, že se chci milovat. Že se nechci už zraňovat. A že si potřebuji odpočinout. Ty Vánoce jsou o tom. Je to prastarý, prastarý svátek, který slaví celý svět, celá země. Ať mají sníh nebo stromeček, ať mají pyramidy nebo písek, všichni ho slaví. Je to 21. prosince. A já už roky prostě každý tyhle data rovnodennosti a slunovraty pracuji, protože za ten čas, co uděláte, jak se můžete napojit, jak můžete obdržet ty informace vlastně pro zestup. Jenom tím, že jste napřímu, že sajete a nemusíte vědět, co jde zrovna. Tak je to, jako by se do vás nalila prostě knihovna. A není to jenom knihovna toho, co víme, co napsali lidé, ale je to knihovna všeho toho, co ještě nevíme. A tyhle věci jdou přes dělení mnoha lidí na světě dneska, kdo jsou napřímu, je jich asi 100 teďka na celé planetě. Jsou to lidi, co vlastně jsou v čele toho přechodu, aby prostě odvážně nastavili ty tváře a šli. Tak a nabádají ostatní, aby to udělali taky. Aby tomu uvěřili a aby neustále vlastně živili naději, že to někam vede. Že to není o přežívání na tomhle světě a o prožívání a čištění, ale že to je zároveň souběžně o velkém tvoření, o zodpovědném tvoření, o síle ducha, o víře a o obrovitánské odvaze, která to všechno zastřešuje. A proto víte, to je už úplně zprofanovaný to slovo rozhodnite se. Ale to rozhodnutí je vlastně v tichu. To rozhodnutí není vykřičený, to rozhodnutí není sdělení někomu, že já jsem to udělala. Je to prostě uvnitř. Je to tichý, je to pokorný, je to neokázalý. Těžko se o tom hovoří, těžko se to popisuje. Je to stav hluboké úcty k tomu, že žiju.
úcty k tomu zázraku, úcty k tělu, úcty k tomu, že hovořím, že cítím, že hmatám, úcty z toho, že cítím radost, když se usměju, úcty k tomu, že cítím slzy, které jsou horké a které mě očišťují a uvolňují. Je to prostě úcta k celé své bytosti. A tak, jak já se cítím, tak můžu cítit vlastně to stvoření celé. Můžu cítit stromy, můžu cítit rostliny. Můžu soucítit s druhým člověkem. Vím, že ho nepřesvědčím, že ho nezměním, ale můžu mu dát plnou podporu, pozornost. Můžu tam jenom být a být oporou v jeho procesu. Ale nemůžu ten proces manipulovat, nemůžu ho měnit. Nemůžu ho ani uzdravit, protože je to jeho lekce, je to jeho volba. My nemůžeme nikoho uzdravit, my tam můžeme být a v lásce podpořit. Ale nesmíme nikomu vzít tu možnost této svobodné práce. Proto ten čas svobody, o kterým hovoříme a který si tak všichni přejeme, je v tomto. Je v respektu. V tom, že já nezasáhnu. Že já počkám a budu držet prostě víru pro toho člověka. Naději. A my vlastně z té obrovské akce, těch let, které byly, a kdo duchovně pracujete, jdeme vlastně do takové jako vnitřní aktivity, která je tichá a která se nedá moc dělovat ostatním. Je to stav, kdy máte potřebu vlastně začít meditovat. Kdy vás vlastně sklidní jenom něco, co uděláte pro sebe. Srovnání vašeho života uvnitř vás. Již nepomůžou filmy, knížky. Je to prostě úžasný, že to jede, ale je to jenom dočasný. A je jich tolik a já se můžu od rána do večera na něco dívat a něco číst a sledovat, ale ten klid mi to nedá. Nás vlastně tahle přemíra informací a té rychlosti zavádí do toho jednoho bodu a to je zastav se. Úplně se zastav. Odpoj se. A podívej se novýma očima na to, kdo seš, kde stojíš a kam si přeješ teďka vyrazit. A tohle neje bez kompromisu. Tohle je bez lži. Tohle je bez alibi. A každý z vás, kdo se pro to rozhodnete, tak zjistíte, že to je něco přenádherného. Že to je o tom znovu slyšet. Slyšet sebe uvnitř. Slyšet ducha uvnitř těla. Cítit ho. Vědět, že to je nekonečný. Je to zároveň ztráta strachu ze smrti. Je to opuštění té aktivity, kdy někoho přesvědčujete a chcete změnit. A tohle všichni velmi potřebujeme v téhle době. Vytvořit si prostory uvnitř sebe, kde jste jenom vy. Protože už dneska ani nespíme sami. Už máme ložnice, kde máme do půl metru nadspanýho manžela, manželku. Vedle děti. Nebo zvířata. My potřebujeme prostě znovu začít snít a spojovat se s tou jednotou obrovskou. Napojovat se na zem, na přírodu. Začít obnovovat ty vlásečnice, které nás vytvořili naši podstatu a znovu s nimi začít hovořit. Tohle je ta nejvyšší ekologie, jakou můžeme udělat pro celou planetu. Je to ekologie, která vychází z touhy mýho srdce. Spojit se s tím životem kolem.
A v časech vlastně rovnodennosti a slunovratu se tohle děje. Ta země se otevírá a celá příroda vlastně cítí, že člověk má možnost jako nejvyšší bytost tady. Jedna z nejstarších bytostí, vyvinutá, evolučně, nejvyšší, má možnost to dát všechno do pořádku. Pochopit a chránit, napravit a rozhodnout se pro tu změnu, která je tak moc nutná, aby jsme mohli žít další roky tady. Když se takhle spojíte, začnete chápat vodu. Začnete cítit, co jíte a co potřebujete jíst. Začnete cítit lidi na dálku. Začnete prostě rozmlouvat se vším živým. A nemáte potřebu o tom s nikým mluvit, nikým tohle sdělovat, protože to je prostě posvátný. A my do posvátnosti tohoto vědomí vlastně vstupujeme a máme tu možnost opět. Už jsme tak omláceni a obyti všichni obroušení, že víme, že to jde. A my se jako lidi opravdu učíme přes ztrátu a přes bolesti. Naše hodnoty se utváří přes ty temné části, které prožíváme ve svých životech. To je prostě lidský úděl a tohle je tahle země. Je to tak, že když něco prožijeme, když se něco stane, tak to cítíme v celém těle. Cítíme sevření, cítíme, že chceme plakat celým tělem. A my od malička učíme děti, aby neplakali. Od malička je zastavujeme v tom, aby plakali. Ukazujeme jim spoustu dalších hraček a srandiček, aby přestali plakat. Aby to nedoprožili. A to stejné je v pubertě. Tam potřebujete úplný ticho, nic nedělat. Úplně se rozlít, úplně skysnout. Ale doprožit to. Je to taková malá smrt, kdy rostete v dospělého člověka z toho dítěte. A ty děti v té pubertě se dneska bouří, protože oni nemají klid na to, aby dorostli. Aby se v nich ve fyzickém těle všechno přerovnalo, přetvořilo. Aby ty hormony se nabily, aby měli sílu potom ten svůj život vzít do svých rukou a tvořit a měnit a přinést nový nápady nám všem. Dneska už vyrůstá generace, která je úplně nová. Jsou to děti, které mají úplně jiný plány, než jsme měli my. Oni nás o tom chtějí přesvědčit, že to je jinak. Ale potřebují na to zázemí. Potřebují na to nenásilnost, důvěru, že vyrůstají správně, že všechno se děje správně. Aby nabrali sílu pro tu jiskru, kterou potřebují dát do toho světa. Jako bytost, která je rovnáváme jako rodičům, prarodičům. Jenom je prostě ještě v menším těle. A my jim říkáme, že potřebuje ještě získat zkušenosti a dorůst. A teprve potom s nima budeme mluvit, teprve potom budeme se jich ptát. Ale oni to ví. Potřebují získat velikou důvěru z naší strany. A my jsme všichni vyrostli v době, kdy ta důvěra nebyla. My jsme vyrostli v době, kdy jsme začínali v 8 a končili ve 4 hodiny prací. A vyrostli jsme v době, kdy málo kdo z nás tu práci dělal rád. A tohle je poznamenaný, protože naši rodiče už nám to vštěpili, že tak to je, takhle se vydělávají peníze. A potom ve volně můžeš dělat něco, co tě baví. Ale my jsme v době, kdy můžeme dělat všechno, co nás baví. Jen to musíme v té hlavě prostě předsvaknout teď. A neopakovat tyhle chyby na svých dětech. A proměnit to. Úplně to změnit. Otevřít to. Úplně anarchisticky, chaoticky otevřít. Ať se to stane. A čím více tomu bráníme, tím hůř každému z nás je.
A víte, že kde povolíte, tam to jde. A kde to držíte a snažíte se něco prostě přesvědčit a domluvit někomu, tak tam to nejde. Tam jste z toho úplně vyčerpaní. Ani nadechnout se už pomalu nemůžete potom. Stojí vás to spoustu energie. Takže otevřít věci, otevřít srdce, otevřít naši mysl, která je tím nejskvělejším nástrojem k tomu, aby jsme udělali to, co opravdu chceme. A ne tím, kdo nás srazuje z toho, aby jsme se tak rozhodli. Že nejsme dostatečně dobrý, že si nevěříme, že za náma nic nestojí. Že k tomu nemáme dispozici ani zázemí. Ne. Čerpejte z toho nekonečného proudu vnitř vás. A my se pustíme za malou chvíli do meditace, která nás bude spojovat s tímto proudem uvnitř nás, který můžete cítit jenom v tichu a který můžeme cítit spolu, když je nás tady tolik, daleko snadněji, než když budete sedět každý sám doma. Já miluju tady ty hromadné meditace, protože ta energie se zvedá, se kumuluje. Je daleko mohutnější a ti, co to umí, zahrnout do toho, ti, co to neumí. A nikdo se neptá, kdo na tom, jak je. Všichni jedou stejně. Jenom to teče. A tohle je o velkým daru, protože ten nemá jako čísla, nemá ani ohodnocení. Je to dar, který je nevyslovitelný. Ale přenáší se. Je to ten nejlepší virus. Má stejný princip. Je to božský virus, který v nás žije. A je největším požehnáním tenhle proud. Je silou, která změní váš život od začátku až do konce. Je takovou sílou, že láska druhého člověka ho nikdy nemůže nahradit. Je to o tom, že ten proud prostě musí vyjít úplně naplno. A do toho velikého proudu zahrnete spoustu dalších lidí. Už to nejsou jenom partneři a rodiny. Ale on je pořád s vámi. Vy jenom udržujete jeho proud, jeho tok. A to je vlastně ta největší práce duchovní. My se potřebujeme k němu znovu navrátit. Ať se děje, co se děje. Protože to je světlo, tekutý. Je to naše podstata. Je to naše nesmrtelnost. A je to něco, co nás absolutně uzdraví každýho. Co vyléčí naši mysl i naše hranice, které jsme si vytvořili sami. Potřebujeme se každý rozletět, rozlít se pro ostatní, dát se jako osobnost a ukázat tu svoji osobnost ostatním. Být v tom upřímní a nebát se toho, že vás ostatní ještě nevidí. Prostě začněte dávat. Začněte dávat a ta krize, která se celosvětově pořád omílá, je krize uvnitř nás. Je to krize, že jsme přestali dávat, že jsme zaškatulkovali hodiny, kdy pracujeme a kdy odpočíváme. Je to taky to, že tobě dám tolik a tobě dám víc, protože tebe víc miluju než jí. Je to rozhodnutí, kolik komu dáte. Protože si myslíte, že když dáte, že musíte chvíličku počkat, abyste dostali. Ale pokud my budeme strážit a chránit ten proud uvnitř nás, my můžeme dávat víc a víc. Můžeme sdílet víc a víc. Protože čím víc dáte, tím větší nával, silnější proud přiteče. My se potřebujeme přenastavit zbraní na dávání, zhlídání na otevření.
a z nezdravé sobeckosti a opičí lásky ke zdravé vnitřní sebelásce, která ten proud bude chránit a živit a bude vás vést k tomu, co potřebujete. Jestli potřebujete odpočívat, spát, snít, anebo hodně pracovat. Myslíte, že můžeme zavřít, zhasnout? Tak zavřete si oči. Dejte si tuhle meditaci, tak se to nazývá, nebo vnitřní modlitbu jako dárek pro sebe. Jako dotyk toho, o čem jsem hovořila, co jsem se snažila těma lidskýma slovama opsat, i když ty slova na to opravdu nestačí. A ta vnitřní práce je víc než všechno povídání. Je skutečná, je pro vás. Je velmi důležitá, protože je tam cesta nápravy, je tam cesta změny. A tím myslím všechny lidi, celé planety. Staré civilizace, staré kultury, všechny dřív dělali rituály, obřady, kdy se lidé scházeli a s jednou myšlenkou, s jedním záměrem společně pracovali. Využívali všech živlů země, pracovali s tělem, pracovali s vnitřním zaměřením. A my v téhle naší civilizaci vlastně tohle neděláme. Máme spoustu léků a doktorů a spoustu drog a alkoholu, spoustu dobrých aut a domů, ale přesto nemáme něco, co je naše, co nás dělá opravdu šťastnými. I když jsme úplně sami. I když sedíme jenom na louce a nic nemáme a cítíme, že žijeme, že jsme darem. Pokud nikdo z nás ještě necítí, že tím darem je, tak je potřeba s tím něco udělat. Je to pochopení úrovně srdce. Našeho srdce, kde se setkávají zemský světy s nebeskými. Naše srdce, který je předělem mezi úrovní těla a ducha. Je zároveň sídlem naší nebeské podstaty. Je místem, kde nejvíc cítíme. Místem, které předává informace dalším částem těla. Formuje se podle toho, co vidíme, v jakém prostředí se nacházíme. A to všechno si svýma očima a hlavou, myšlenkou projektujeme. A teprve v srdci to zažíváme, prožíváme. A podle toho se rozhodujeme, co uděláme. Ale naše srdce potřebuje být znovu silnější. Potřebujeme mu dát plnou důvěru. Potřebujeme znovu uvěřit svým pocitům,
a dál použít logičnost a strukturu k tomu, aby jsme ty pocity sdělili ostatním a díky těmto pocitům ve svém životě se rozhodovali a konali. Naše srdce potřebuje opětovnou důvěru. Takže zavřete si oči a uvědomíme si celé svoje tělo, jak tady sedí. Celou svoji hmotnost, která gravitačně sedí na židli. Vaši hlavu, vaše nohy, vaše chodidla. Vaše ramena, váš krk. Jaký stav je ve vašem těle teď? Jak se cítíš ve svém těle? Jsi s ním úplně v jednotě? Důvěřuješ mu? Necháváš se vést jeho pocitem? Nasloucháš mu? Naše tělo je země. Naše prožívání, emoce jsou vodou. Náš dech a uvažování, naše mysl je vzduchem. A naše touha je naším ohněm. Víra je naším ohněm. A ta je buď vyhaslá, anebo je zažehnuta. Zažehává se však přes zvládnutí všech ostatních živlů v těle. A tím je země na prvním místě. Vzduch, voda přes emoce a oheň jako záměr, kam vyrazit. Nadechněte se do těla, které obsahuje vše. A nadechněte se z prostoru kolem těla, kde je taktéž obsaženo vše. A také z prostoru lidí kolem vás, před vámi a za vámi, které to vše uvnitř vás umocňuje. Podporuje a zvýrazňuje. Uvolněte ramena. Povolte ramena. Všechno to, co musíte a máte a budete muset. Uvolníte to, teď to není. Teď se vás to netýká. Teď jste tu. Se sebou. V prostoru nás všech. Ale jenom se sebou. Povolte a vydechněte ramenama. Představte si, že stahujete energii z korunní čakry asi 15 cm ještě nad vrcholkem hlavy, že ji obsáhnete nádechem a vydechujete dolů jako sprchou přes ramena, se uvolňujete, jako byste měli neviditelný plášť, který stýká do země a vy se očišťujete od všech nánosů. Nádech z prostoru nad hlavou a výdech po těle až dolů do země.
očištíte také všechno to, co je na vás naloženo od ostatních. To, co plníte pro přání ostatních a to, co se od vás očekává. Odložte to. Pusťte to dolů do země. Představte si tu nebeskou sprchu, která očišťuje celou vaši auru kolem vašeho těla v rotaci. Výdech do země. Je to vědomá, neviditelná sprcha. Nadechněte korunní čakrou na vrcholku hlavy, která vypadá jako koruna či květ o tisíce listcích. Nadechněte se z úrovně až samotného středu galaxie, když se podíváte na noční oblohu. Okamžitě se s tím nekonečným spojíte, protože z něho jste vyšli. Nadechněte se přes korunu té nekonečnosti vesmíru a vdechněte ten proud jako paprsek silně do těla a nechte ho vystoupit kořenem páteře dolů do země. Teď. Dýchejte tu nekonečnost a nechávejte ji procházet tělem dolů. Nechte se záměrně aktivovat. Pracujte vnitřně. Nádech a výdech posouváte to dolů. Nádechem uchopujete tu energii nad hlavou a stahujete ji výdechem do těla. A skrze kořen ženy, skrze lůno, vypouštíte do země jako souhlas s kotvou v těle. Uvolněné tělo a jasný záměr přes nádech a výdech. Vše se děje. Dáte navigaci a pak se úplně uvolňujete v odevzdání. Abyste cítili znovu ten tep vesmíru ve vás. Vaše tělo povoluje a uvolňuje jenom tím, že si to přejete. Že to dovolujete neřídit. A dáváte mu plné ano v důvěře jeho dávnosti a dokonalosti. Necháváte ho nabíjet něčím, čemu nemůžeme rozumět, pokud to necítíme. Otevřeme tu korunu ještě více, výdechem, nahoru.
Vydechněte celou hlavou ze srdce a představte si, že vám ta hlava expanduje do prostoru, že se rozšiřuje jenom tím, že si to přejete teď. Tak se děje. Otvírejte ten kanál většímu příjmu. Ale práce je jako, když jsme se učili psát a číst. Když jsme se učili sami jíst příborem. Když jsme se učili jízdu na kole, je to to stejné, spojovat se zpět. Je to normální a běžné. Výdech ze srdce celou hlavou nahoru. Nádech ze srdce a výdech nahoru. Rozšiřujte ten kokon. Puste tu energii do každého vlásku vaší hlavy. Do povrchu kůže vaší hlavy, obličeje i vlasů, uší, do vašich čoček, do čoček vašich očí, zavíčky, do dechu, který vychází z vašich úst, z vašeho nosu, z vašeho hrdla. A vše se otevírá do prostoru. Nádech do srdce a výdech srdcem jako trychtýřem, hlavou a celou vrchní částí těla. Uvolníte ruce, ramena, rozšiřte nádechem a výdechem celý svůj hrudník. Ať cítíte, že to srdce tam je. A že je obrovské. Že dokáže být otevřené a že ho můžete svojí vůli otevírat. Protože potom toužíte. Protože tohle rozhodnutí je na tobě. Výdech vaším srdcem. Láskou k zázraku vašeho života. Láskou k vašemu utrpení. Láskou k vašemu míru. A láskou k ohni vašeho srdce. Láskou k soucítění vod vašeho srdce. Nádechem a výdechem jako oslavou vzduchu vašeho těla. A pocitem pohybu té hmoty jako země ve vašem těle. Jednotlivých úrovní. A pokud v srdci, v krvi,
klidu vašeho dechu nastolíme mír. Ten mír budete vyzařovat do prostoru kolem sebe. Do doteku vašich dlaní. Do vidění vašima očima toho nejlepšího v ostatních. Do soucítění z jejich bolestí i z jejich bezohledností vůči vám. Do urážek. Budete soucítit, proč tak činí. Dýchejte celým svým srdcem a plně se s ním ztotožněte. Povolujte vše, co vás tam tlačí, táhne. A vše, co tam teď přichází, obsahujte s pokorou a přijmejte to. Výdechem to uvolňujte a nehodnoťte. Prociťujte všechny svoje myšlenky a snášejte je do srdce, které může nastolit mír vaší mysli, zlobě a očekáváním. Napojte se také na toto roční období, které přichází jako zima. Jako stažení dovnitř. Jako napití se z vnitřních prostor svého bytí. Jako nalezení té živé vody v našich emocích, které tak ozdravují, když je prožijem, když je nezasunem, když je nezabijem. Napojte se celým svým srdcem na ostatní lidi a soucíte s jejich příběhem, který je tak stejný jako ten váš. Se srdcem ostatních, které touží po veliké lásce, po radosti, po klidu, po extázi, po rozletu i po tichu. Je tam vše a každý užíváme jednu část, určitý čas. Jeden je smutný a druhý je veselý. Jeden ztratil lásku a druhý našel. Jeden se narodil a druhý zemřel. Vše jede v cyklu. Neustále miliardy let. Uvolníte prostor pro tento cyklus v sobě a pro tento evoluční vzestup, který teď probíhá. A ke kterému jsme všichni povoláni, aby jsme přes svoje těla a svoje vědomí dali velké ano. Jako souhlas vzestupu člověka. Nadechněte se přes kořen, přes chodidla, ze země. Z
celé této krajiny, která se nazývá Moravou. Nadechněte se z tohoto místa, kde teď jsme. Ze země pod touto budovou. A běžte hlouběji a hlouběji. Spojte se s tímhle místem, protože teď jsme tady. A nadechněte tu zem k zvědomění svého těla. Zem, kde možná žijete, vyrůstáte, bydlíte, tvoříte, je vaším domovem, je vaším polem, které svojí přítomnosti měníte. Obsáhněte svoji minulost, rodin. Vdechněte ji z kořenů své bytosti, z paměti země, která je identická s pamětí ve vašem těle, do svého srdce. Nádech, kořen, lůno, chodidla, natáhnu tu obsáhlost až do srdce, obejmu svoje dědictví, své předky svým srdcem. Pustím to ven, do prostoru. Přijímám to a zároveň se toho vzdávám. Beru, přijímám, ale i opouštím, odevzdávám. Je to vědomí mých kořenů, ale je to vydechnutí a opuštění veškerých závislostí, které nejsem já ve své svobodné vůli. Ty jsi ty. A já jsem já. A teprve, když se dokážeme rozdělit, se dokážeme i spojit. Nadechněte se ze všech lidí, které jste v tomto životě potkali. Zkuste obsáhnout ten pozemský život nádechem ze země. A vtáhněte to do svého srdce v přijetí. A zároveň to opusťte, rozlučte se s tou minulostí. Osvoboďte se. Dýchejte do svého srdce s láskou, citem, tak, jak si přejete, tak, jak potřebujete. Tak, jak vás to upokojí. Tak, jak vás to očistí. Ten dech může být táhlý, dlouhý, nebo může být silný, intenzivní, záleží na vás. Cítte se, co potřebuješ. Soustřeďte se jenom na nádech a výdech. A
a vědomím svého srdce objímejte situace, vzpomínky, které přicházejí. Objímejte i to, co se vás teď týká, co teď žijete. A vypouštějte ven vše, aby vědomí srdce ponechalo jenom to, co je skutečné pro váš vývoj a co je skutečně pravdivé. Nádech ze země jako podpora pro naše tělo. Do srdce a hluboký výdech. Obejmite ty emoce, tu vodu, hlubinu. A nořte se hlouběji. Uvnitř vás, která tam je, která prozařuje ze spodu. Zároveň celé svoje bříško, solar plexus pod žebry, celou pánev. Žijeme v pátém světě, který nás vede k propojení naší minulosti a skutečnosti, zkušenosti, s přijmutím dědictví a starého světa a propojení s tím evolučním zestupem transformací přes naše srdce, v zestupu našeho vědomí, celé planety. Transformace přes srdce do páté čakry našeho hrdla, k vyjádření a sdělení, k čitelnosti, jak se cítím a co nesu. Nadechněte se silně ze země až do srdce a přes to srdce vydechneme hrdlem dopředu. Zkuste vydechnout po celém obvodu vašeho hrdla, jako by tam byl neviditelný světelný prstenec.
tahle čakra je velmi složitá. Nádech ze země a přes srdce vydechnite hrdlem jako prstencem do všech stran. Uvolnite všechno to, co jste neřekli, nevyslovili a to, co jste polkli ve svém životě. Uvolněte to. A zkuste cítit, jak tím hrdlem dokážete dýchat. Pootevřete ústa. A ústy vydechujte. Vše, co tam je uloženo. Nahromaděno. Nadechneme se ze země a srdcem přes hrdlo, vydechneme třetím okem mezi obočím. Aby se znovu otevírala intuice. Sen. Dýchejte země, celým tělem, srdce, hrdlo, třetí oko ven. Nádech ze země celým svým tělem a výdech korunou opět. Vydechnite z hlavy vše. Představte si úplnou fontánu. Trichtýř tělem. A znovu tělo povolte. Uvolnite. Zkontrolujte, zdali se v něm dobře cítíte. Vaše ramena. Povolte dlaně, otevřte je do prostoru. Nechraňte se. Otevřte se. Nejvyšší ochrana je otevřenost. Znovu pořád dýcháme ze země přes celé svoje tělo a vypouštíme vše korunou. Zemi aktivujeme přes svoje tělo. Aby jsme jeli v souladu a v propojení. Aby nás minulost podpořila a nezničila.
ještě chviličku vydržte. Přejdeme dál. Tak, povolte celé svoje tělo. A opět se zaměřte do srdce. Nádech a výdech v srdci. V tom srdci znovu spočiňte. V tom srdci se úplně odpočinutě uvolněte. Počněte si ve vašem srdci. Není, co byste řešili. Ve vašem srdci se dotýká nádech a výdech. Je to jak polibek nebe a země. Uvnitř vás. Je to polibek inspirace, tvořivosti a činu skrze tělo. Je to tam uvnitř. Tam to vzniká. Tam se to spojuje. Soustřeďte se pouze na nádech a výdech a na ten moment lehké zádrže vzduchu. Zkuste ho jemně prodlužovat. A zkuste čerpat z celého vesmíru blížícího se slunovratu. Do svého těla, do svých buněk, do své databanky, která má ten nejlepší software, jak to učinit, udělat, vytvořit v realitě tohoto světa. Celým svým srdcem se nadechněte z vesmíru. Nádech je rozlet do všech stran a výdech je zastředění, zaměření do těla, do hmoty země. Učme se tohle nové bytí s tou nejvyšší láskou k sobě, s tou nejvyšší zodpovědností k sobě. Učíme se nově žít sami ze sebou. Učíme se nově žít v době, která nás vede novými směry. Jsme prodlouženou rukou Stvořitele. Obsahujeme v sobě vše. Skrze ostatní to dokážeme vidět, uchopit a dát. Ten největší dar, jaký můžeš dát si ty sám.
budete darovávat, obdarovávat svý nejbližší, až budete vzpomínat na ty, co už tady nejsou, a snít o těch, co se zrodí. Uvědomte si, že dáváte sebe minulosti, budoucnosti a teď a tady přítomnosti. A z té přítomnosti můžete vyšlat plnou pozornost jako šíp každému, na koho si jen vzpomenete. Když té pozornosti dáte celé svoje srdce, skutečnost a pravdu, tak se stane. Můžete poslat uzdravení. Můžete poslat mír. Můžete poslat lásku. Jak lidem, tak zvířatům, rostlinám, vodám, vzduchu, slunci a svému tělu zemi. Můžete, co chcete. A tak to je. Vše roste zticha a vše se vyvíjí z posunu, pohybu, zmatku či nejasnosti. Vše se poskládává podle božského řádu a my máme ten dar u toho být. Máme ten dar se učit a ty souvislosti chápat. Obsáhnout to v sobě a to pochopení vyzářit ven. Zavolejte do svého srdce všechny svoje části, které jste někde zapomněli, které jste někomu slíbili a dali. Staré sliby, staré nedokončenosti. Zavolejte je zpátky do svého srdce, z času. Vemte za ně zodpovědnost a propusťte je. A neslibujte nic, co nemůžete splnit. A nefixujte se na nic, co vám někdo slíbil. Osvoboďte se od očekávání a dohod. A každou chvíli se rozhodujeme, jak to bude, jak to změním, jak to vytvořím a jak to zničím. Je to minulost smrti, budoucnost nápadu a přítomnost činu. Tak zkuste tyto Vánoce a tento silný slunovrat, který máme jenom pár dní po úplňku, rozehrát tak, že se dáte. Že se darujete pohledem, dotekem, slovem, aby vás ostatní viděli, cítili,
A abyste každý z toho měli dobrý pocit dostatečnosti, hojnosti a pravdy vůči sobě samému. Úplně uvolníte celé svoje tělo a vydechněte každým pórem své kůže. Od konečku prstů až po vrcholek hlavy, až po vlasy. Každým nechtem, každým chloupkem. A zkuste se spojit s tím světem, jako někdo, kdo tady není omylem. Jako někdo, kdo nese dávné dědictví. A jako někdo, kdo se narodil s obrovskou vizí a odvahou udělat to, co si přece vzal. A pokud to tak cítíte, že dozrál čas vašeho úkolu, vašich úkolů, řekněte svému srdci a celé své bytosti, uvnitř hlavy také. Veliké ano. Jsem tu. Na zemi. Cítím svoje tělo. Cítím, že i uvažuju. Cítím, že cítím. A s tímhle už něco udělám. To je to rozhodnutí. Do toho světa se vydechněte. A s tímhle otevřeným srdcem přistupujte ke každému člověku. Bez posouzení, ale s pochopením a soucitěním. Zahrňte ho svým úsměvem, obětím a něčím, co může být velmi malinké, čemu se odvážíte zrovna v tu chvíli. Bude to moc. Není to o velkých činech. Je to o spoustě maličkých, které se v ten velký skládají. Děkujeme za to, že jste, že můžeme být s vámi. Thank you.
začne sněžit. Podíváte se na ty vločky, které jsou jak nádherný geometrický hvězdy. Dokonalý. Tak si vzpomeňte na emoce celého vesmíru, který nám padají na hlavu. Na to ticho, když sněží. A na tu krásu, kterou každý z nás od malička vnímá. Jako první sníh. Kdy se všechno zakryje pod bílou peřinu. Není to zázrak? Tak ať jich je co nejvíc. Přátelé, protáhněte se pořádně. Poprosím, jestli se tam mohl někdo rožnout, jenom opatrně přivříte oči. A až budete mít oči do kořán, tak se podívejte dobře na svý sousedy. I na lidi před váma a za váma, otočte se. V kostele je to tradicí a zvykem. A popřejte si nádherný Vánoce. Protože stejně jsme všichni jedno. Seznamte se. Dejte si pusu, nestýte se. Že krásný život a přeju vám moc ticha, aby se to ticho stalo vaší extázi novou. Protože to všechno kolem už je jenom jako bonus. Přeju vám hodně klidu a míru a vyřešení všeho, co teďka, co vás trápí, co přemýšlíte a co vás bolí. A věřte na zázraky, protože my jim jsme. A pokud něčím jsme, tak to znamená, že to dokážeme do těch svých životů přitáhnout. Takže čím větším zázrakem se budete cítit, tím více zázraků k vám bude chodit. A jakože to funguje. Mějte se moc krásně, děkujeme a naschledanou.
vystoupit. Já moc děkuju za každé, za nás, za všechny, za každé slovo, které jsme mohli slyšet a za tu nebeskou hudbu, kterou dokáže jenom Mauk. Ale já jsem zapomněla poděkovat naší kamarádce Kateřince Houmanové. Moc prosím, jestli by teď šla do lidí, jenom se pojď ukázat, kdo to je. Já, jak jsem z toho počátku povídala, ten zázrak se stal, že jsme dneska tady, ten můj vysněný. A tak, jak jsem byla v té euforii, že tady chystáme ten koncert, tak já jsem údajně tou euforii nakazila tady naši kamarádku Katku, která pod emocema a nádhernýma zážitkama z Haluzic a všech tvých seminářů namalovala tyhle ty dva nádherné obrazy. A dokáže, nebo mají doma víc, ale protože tyhle ty jsou teď z těch posledních seminářů a jejich poslední prostě pocity a emoce. Takže proto jsou tady a jsou nádherné. Tak děkujeme. Děkujeme za vše. A šťastný život. Nasaďte si křídla. Během 24 hodin to bude na kanále na YouTube a myslím si, že to udělá radost i mnoha dalším, tak bylo mi velkou radostí, velkou ctí a moc děkuji Kareli i Maokovi a nám všem. Děkuji. Hodně štěstí, přátelé. To je úplně normální, co myslíte? Protože tyto oddělení jako meditace a tyhle věci jako bokem, ale prostě já si myslím, že to potřebujeme začít učit svoje děcka, jak se uvolnit. A já mám dceru, která je na gymplu, která se prostě učí. Má úplně zavařenou hlavu a říká, mami, mě už tak bolí hlava. A vlastně na to je jednoduchá metoda, prostě to sklidnit, vydechnout, vypustit a učit se dál. Takže používejte to, protože od toho to je, není to oddělené od těch našich životů, je to prostě bonus k těm našim životům. A kdo to umí, tak je mu líp, než tomu, kdo to neumí. Díky.